Praha 1 má nejlepší webové stránky ze všech pražských městských částí. Prestižní ceny se předávaly teprve před pár dny v rezidenci pražského primátora. Praha 1 tři roky popracovala významně na své prezentaci, a to i co se týká internetové prezentace. Budeme pracovat na tom, abychom ještě zdokonalili a udrželi takové ocenění, na kterém se podíleli moji kolegové a všichni, kteří jsou v tom širokém, velikém, mnohohlavém týmu, který si zaslouží toto ocenění. Stránky Prahy 1 získaly kromě celkového prvního místa i cenu za nejlepší služby a obsah. To je dílo více jak 40 kolegů z úřadu městské části Praha 1, kteří se podíleli na přípravách celého projektu, na jeho implementaci, a dnes pracuje na celém portálu okolo 40 vyškolených redaktorů, takže vlastně ten obsah těch webových stránek je dílo skutečně napříč úřadem, napříč odborama. Celý tým, který na webových stránkách Prahy 1 pracuje, rozhodně nezahálí a už teď dělá na tom, aby prestižní ocenění příští rok obhájil.